22. března v kojeneckém ústavu v Mostě proběhlo slavnostní předávání nového vozidla, které má ústavu mimo jiné usnadnit převážení dětských pacientů. Na speciálně upravený automobil v hodnotě přes 300 000 korun přispívaly místní firmy. U mikrofonu mám ředitelku kojeneckého ústavu v Mostě, paní Miladu Šilhovou. A paní ředitelko, pro jaké účely tohle auto bude sloužit? Tohleto auto slouží k přepravě dětí převážně do zdravotnických zařízení. My nemáme nárok na sanitku, museli bychom ji za drahé peníze platit, proto jsme velice rádi, že jsme dostali tady to krásné praktické auto, kdy naše výjezdová sestra děti vozí na vyšetření po kraji, ale i do Prahy. A jak na to děti reagují? Jako každé dítě, prostě auta milují a ten, kdo jede, tak má ten den svátek. A poslední otázka taková, jaká bude první cesta tím automobilem? To vám teď já úplně neřeknu, to by nám řekla výjezdová teta Jitka, která má přesně naplánované všechny harmonogramy, možná, že to bude na ušní do Mostu. Za redakci Live Signal TV přejeme spoustu šťastně ujetých kilometrů.